Pátek 25. dubna 1986. Krásný jarní den pro 43 tisíc obyvatel města Pripjať na Ukrajině. Den, který se jim navždy zapíše do paměti. Tři kilometry od města je jaderná elektrárna Vladimíra Iliče Lenina, kam chodí denně do práce několik tisíc lidí. Dnes v noci dostalo 176 pracovníků bloku číslo 4 příkaz k provedení zkoušky systému vlastního napájení reaktoru, tedy něčeho, co by ušetřilo energii. V 1 hodinu 23 minut jsou odpojeny bezpečnostní systémy a začíná experiment. V jádru reaktoru dochází k sérii výbuchů. Zatímco Pripjať pokojně spí, podlaha elektrárny se začíná otřásat. Kryt reaktoru o váze 1200 tun náhle vyletí do vzduchu. Mohutný proud radioaktivní páry uvolňuje uran a grafit do okruhu několika set metrů od elektrárny. Ze zejícího otvoru vylétá do výše 1000 metrů ohnivý sloup, nabitý směsicí radioaktivních částic. Byla tam spousta barev, velice jasných. Oranžová, červená, azurová, barvy jako krev, jako duha. Bylo to překrásné. Právě došlo k nejvážnější jaderné katastrofě v dějinách. Noč. V noci, časně ráno kolem páté, jsem dostal telefonát. Mně o 5 hodin utra pozvonili. Řekli mi, že v černobylské jaderné elektrárně došlo k jakési nehodě. První hasiči na místě bojují s ohněm bez patřičného ochranného oblečení. Do tohoto podivného ohně vlévají tuny vody. Ale zdá se, že nic ho nedokáže uhasit. Všichni jsou vystaveni smrtícím dávkám radiace. Tu noc zahynuli dva lidé. 28 jich následuje v dalších měsících. Jsou to první oběti Černobylu. Nikdo nebyl na takovou krizi připraven. V následujících 7 měsících povede 500 tisíc lidí boj zblízka s neviditelným nepřítelem. Nelítostnou bitvu, kterou nikdo neopěvoval a která si vyžádala životy tisíců bezejmenných a nyní pozapomenutých hrdinů. A přesto díky nim se zabránilo tomu nejhoršímu. Druhému výbuchu, 10x silnějšímu než v Hirošimě, který by vymazal z mapy polovinu Evropy. Po 20 let to Sověti i Západ uchovávali v tajnosti. Mnohé z těchto záběrů dosud nebyly zveřejněny. Pořídili je novináři, kteří byli rovněž vystaveni radioaktivní kontaminaci a někteří z nich později zemřeli. Tyto záběry vyprávějí příběh skryté války, jejíž důsledky přetrvávají po 20 letech a zvyšují počet obětí této katastrofy. Toto je pravdivé vyprávění o bitvě o Černobyl. Časně ráno jsou již mraky zamořené radioaktivním sloupem, který sahá do výše 1000 metrů. Igor Kostin byl fotografem tiskové agentury Novosti. Když mu toho rána zavolal jeho přítel, pilot vrtulníku, a nabídl mu, že s ním poletí na Černobyl, Kostin věděl jen to, že se v noci v elektrárně něco přihodilo. Je prvním novinářem, který spatří zející díru. Tamhle, ten komín. Zaletíme tam, k tomu bloku. Tamhle, ta čtvrtá budova, co je zničená. Víš, tamhle, udrž to. Tam, co vychází ten kouř. Když jsme se přiblížili k bloku číslo 4, kroužili jsme kolem něj. Neměl jsem představu o nějakém riziku. Při přeletu nad blokem jsem otevřel okno vrtulníku.
Tehdy jsem si neuvědomil, jak obrovská to byla chyba. Řídký průsvitný kouř, který stoupá z trosek, je ve skutečnosti vysoce radioaktivní. Kostin je jedním z mála černobylských reportérů na scéně v prvních hodinách po havárii, kteří přežili vystavení vysokému stupni radiace. Když jsem otevřel okno, vůbec nic nebylo slyšet. Pode mnou byly trosky reaktorů. Měl jsem pocit, že se vznáším v prostoru, jako v hrobě. Skutečně naprosté ticho. Dokonce jsem už neslyšel ani vrtulník. Nic. Černá díra. Hrob a ticho jako na hřbitově. Tohle je vůbec první pořízený snímek trhliny. Po minutě se mi zaseklo veškeré vybavení. Nechápal jsem, co se děje. Myslel jsem, že mám vybité baterie. Podařilo se mi pořídit jen tucet snímků. Když jsem se vrátil do Kyjeva, vyvolal jsem je a zjistil jsem, že negativy jsou tmavé a barvy velice špatné. Tehdy jsem to nevěděl, ale fotografie byly vystavené působení radioaktivity. V jádru vybuchlého reaktoru 14 metrů pod sutinami hoří grafit obklopující jaderné palivo a roztavuje uran. Radioaktivní spad bude 100krát vyšší než součet síly atomových bomb svržených na Hirošimu a Nagasaki. 8 hodin po výbuchu má Gorbačov v Kremlu pouze kusé informace o situaci. První informace obsahovaly slova havárie a požár. Ani zmínka o výbuchu. V počátku mi tvrdili, že k žádnému výbuchu nedošlo. Důsledky této nepravdivé informace byly mimořádně dramatické. Pro 43 tisíc obyvatel Pripyati probíhá život jako obvykle. Nevědí nic o katastrofě vzdálené 3 kilometry. Podle informací, které jsme dostali, bylo všechno v pořádku, včetně reaktoru. Když jsem se dotázal akademika Alexandrova, řekl mi, že reaktor je absolutně bezpečný. Mohl by stát třeba na Rudém náměstí. Vůbec by se nelišil od samovaru. Jako byste na Rudé náměstí postavili čajník. Ve městě se povídá o nočním požáru v elektrárně a o mrtvých, ale žádné oficiální informace nebyly zveřejněny. Bílé záblesky na těchto záběrech jsou důsledkem působení radioaktivity na film. Lidé v ulicích skoro nehnou brvou, když po celém městě vidí maskované vojáky. Jednotky pověřené zvládnutím situace vedl plukovník Grebeňuk. Na konci jazyku, na zubech, prostě v ústech jsme cítili pachuť kovu. Takovou, řekl bych, podivnou kyselost. Říká se, že radiace nemá vůbec žádnou chuť. Až později jsme si uvědomili, že to byla pachuť radioaktivního jódu. Zatímco si děti stále ještě hrají na dvorcích, vojáci plukovníka Grebeňuka tráví den odečítáním prvních hodnot radioaktivity ve městě. V té době se radioaktivita měřila v jednotkách zvaných rentgeny. Normální úroveň v ovzduší je kolem 12 miliontin rentgenu. Počátkem odpoledne jsou v Pripyati již naměřeny hodnoty přes 200 tisíc rentgenu, jinými slovy 15 tisíckrát vyšší než normální stav. Do večera tato úroveň prudce stoupla na hodnotu 600 tisíckrát vyšší než normál.
Leninova třída 200, ukrajinská třída 250 milirentgenů. A v noci už 7 rentgenů. Moji podřízení se začínají ptát, jestli naše přístroje fungují normálně, nebo nám snad někdo lže? My jsme tehdy nevěděli, že reaktor stále hoří a že se radiace stále šíří. Tahle mapa je zatavená v plastu, protože je dosud radioaktivní. Panuje přesvědčení, že člověk může za rok vstřebat až 2 rentgeny, aniž by mu to poškodilo zdraví. Ale tělo je smrtelně kontaminované, jakmile dostane více než 400 rentgenů. Během onoho prvního dne vstřebali obyvatelé více než 50 násobek toho, co se považuje za neškodnou dávku. Takovým tempem by dostali smrtící dávku během 4 dnů. Aby plukovník porozuměl, co se děje, posílá hlídku, aby odečetla první hodnoty v základech elektrárny. Jejich první odečet byl zaznamenaný na téhle mapě. 2080 rentgenů. Měl jsem obavy o své podřízené. Jak bych je tam mohl poslat? Při těchto astronomických hodnotách trvá pouhých 15 minut, než člověk vstřebá smrtící dávku radiace. V jaderném institutu tento údaj vyvolává šok. Takovou úroveň radioaktivity nikdo předtím nepozoroval. Gorbačov spěšně jmenuje vládní komisi složenou ze špičkových odborníků v oboru jaderné energie. Vede ji akademik Legasov, jaderný fyzik mezinárodní pověsti. Ten v čele vědecké delegace okamžitě odjíždí do Černobylu. My polagali, že to vše zdělají učení i specialisty. Doufali jsme, že budou moci rychle vyhodnotit situaci, ale během prvních pár dní nám nedokázali říct vůbec nic. Byla to dramatická situace. Zasedáme a čekáme na informace. Žádali jsme je o informace, ale nemohli nám nic říct. 20 hodin po výbuchu úroveň radioaktivity i nadále stoupá. V tuto chvíli už měla být zapečetěna okna i dveře a lidé měli polikat jodové tablety, které potlačují účinky radioaktivity. Nikdo však takové příkazy nevydal. Navzdory rostoucímu napětí ve městě nebyli obyvatelé dosud informováni o situaci. Julie Marčenkové bylo tehdy pouhých 5 let. Žila v Pripjati se svou rodinou. Její otec pracoval v elektrárně. Rodiče mě jako obvykle odvedli do školky. Všechno bylo naprosto normální. Táta už věděl, že došlo k havárii, ale dosud nepřijali žádná opatření. 30 hodin po výbuchu se provádějí první bezpečnostní opatření. Přijíždí přes 1000 autobusů. Ve 14 hodin armáda oznamuje, že město se má kompletně evakuovat. Vzpomínám si velice dobře, že učitelky ve školce nám dali jodové pilulky. Pak si pro všechny děti ve školce přišli rodiče. Babička v našem bytě pobíhala kolem, ale určitě nikdo nepanikařil. Mysleli jsme si, že odjíždíme jen na 3 dny. Aby se zabránilo panice, úřady zatajovaly vážnost situace. Obyvatelé dostali 2 hodiny, aby si vzali osobní věci a shromáždili se před svými domy. Řekli nám, ať si nastoupíme do autobusu. Přesně si pamatuji, že jsem si musela vybrat panenky, které si vezmu s sebou. Měla jsem spoustu hraček, ráda bych si vzala všechny, ale nešlo to. Nemohli jsme si vzít ani teplé oblečení. Lidé zde musí zanechat všechno, co mají, celý svůj život. Nikdy se sem už nevrátí. Jeden stařík nechtěl odjet. Zůstal tady. Jeho mrtvolu našli za několik týdnů.
Lidé vážně nevěřili tomu, co se dělo. Mysleli si, že se jim lže. Pamatovali si německou okupaci a říkali, že v roce 1941 padaly bomby. Teď nepadalo nic. Starší lidé nevěřili v neviditelného nepřítele a nebyl čas jim to vysvětlovat. Vojáci i já jsme prostě plnili rozkazy. Za 3,5 hodiny bylo 43 tisíc lidí evakuováno, sice se slzami, ale pokojně. Autobusy odvážejí první evropské atomové uprchlíky. Byli vystaveni dávkám radiace, které mohou změnit složení jejich krve a vyvolat u nich zhoubné typy rakoviny. Tohle město musí přežít. Je překrásné. Lidé se musí vrátit nazpět. Jednoho dne se vrátí. Musí se vrátit. Právě jsem byl na stadionu. Musí tam být děti. Život bez rizika neexistuje. Čtyřicet osm hodin po katastrofě zůstává v opuštěném městě už jen vojenský personál a členové vědecké delegace usídlení v hotelu Pripyat. Jakoby si neuvědomovali nebezpečí, jedí, spí a pracují přímo v budově. Byli to solidní lidé, odborníci. Nechce se mi věřit, že by udělali něco nezodpovědného či sebevražedného. Ne, znamenalo to, že podcenili situaci. Naše stará kritéria už nebyla k ničemu. I předtím došlo k jaderným haváriím. U nás i v USA. Ale informace o nich se držely v tajnosti. Havárie takového rozsahu se nikdy nestaly. Vědci se dokonce domnívali, že reaktor bude do května nebo do června opět v provozu. Mezitím vítr žene mraky plné radioaktivních částic na sever. Během 26. a 27. dubna urazili přes 1000 kilometrů nad Ruskem a pak nad Běloruskem a Pobaltím. 28. dubna zasahují Švédsko, kde je zjištěna zvýšená radioaktivita v blízkosti jedné z jaderných elektráren. Brzy na to televizní noviny varují obyvatelstvo. Radioaktivní prach dopadá na Stockholm. Úřady posílají letku stíhaček, aby naměřila hodnoty v mracích. Výsledky jsou jednoznačné. Úroveň radioaktivity naznačuje, že někde došlo k velké havárii, ale kde? Od katastrofy uplynulo už 60 hodin a Sovětský svaz dosud nevydal žádnou oficiální zprávu. V pondělí mi zavolala švédská ministryně energetiky do kanceláře ve Vídni. Řekla mi, že v blízkosti naší jaderné elektrárny Forsmark ve východním Švédsku naměřili výrazně zvýšenou radioaktivitu a došli k závěru, že to muselo přijít ze zahraničí. Ptala se, zda o tom něco víme. My jsme řekli, že ne, že nic nevíme, ale že skontaktujeme ostatní. Tak jsme se obrátili na Poláky, kteří o ničem nevěděli, a pak jsme pochopitelně kontaktovali i Rusy. Co se vlastně stalo? Nastal výbuch? Radioaktivní mrak? Nebezpečné zamoření? Byli to Švédové, kdo nás upozornil. Tři dny po havárii, zatímco se Gorbačov stále ještě snaží získat údaje, se americké a evropské špionážní družice zaměřují na Sovětský svaz a objevují trosky ukrajinské elektrárny. Kouř stoupající ze zejícího otvoru je v terminálním zobrazení jasně viditelný. Večer v pondělí 28. jsme dostali zprávu od předsedy Ruské komise pro jadernou energii Petrosyana, v níž nás informoval o jaderné havárii. A současně Rusové oznámili tuto informaci celému světu. Pochopitelně v politbyru jsme okamžitě došli k závěru, že je nutné, aby nám od této chvíle předávali veškerá fakta.
tak jsem zavolal na KGB. Řekl jsem jim, aby sledovali vše, co se tam děje, a hlásili nám obsah rozhovorů, které tam vedou vědci. Řekl jsem, aby všechny informace hlásili nazpět. Mně osobně. Získat přesné informace o katastrofě trvalo více než 48 hodin, po které bylo 43 tisíc obyvatel Pripjati vystaveno kontaminaci. Krize se neustále prohlubuje. Na dně zničeného reaktoru i nadále při teplotě přes 3000 stupňů hoří 1200 tun doběla rozhaveného magmatu, který do ovzduší vypouští litry radioaktivního plynu a prachu. Celá Evropa je nyní vydána na milost a nemilost větrům. Dobrá, jsme připraveni. Jdeme na to. Třetí den krize je z Moskvy vyslán generál Antočkin a jeho letka 80 vrtulníků, aby bojovali s plameny a uhasili požár. Když generál dorazí na místo, přelétá ve výši 200 metrů nad vybuchlým reaktorem. Díky požáru se teplota v této výšce pohybovala mezi 120 a 180 stupni Celsia. Náš dozimetr, přístroj pro měření radiace, ukazoval pouze do 500 rentgenů. Jehla se úplně zbláznila, vyletěla mimo stupnici. Myslím, že ve výšce 200 metrů bylo nejméně 1000 rentgenů. Dokonce i v této výšce by mohla být půl hodina působení radiace smrtící. Silný proud horkého radioaktivního vzduchu, který proudí z reaktoru, znemožňuje přiblížit se do větší blízkosti. Aby splnili svůj úkol, budou muset určitým způsobem improvizovat. Koukněte se na ten kouř. Musíme se dostat k tomuhle místu, ale teplota je pořád příliš vysoká. Možná bychom měli použít dusík. Bylo třeba něco, co nejrychleji udělat. Uhasit oheň a zapečetit reaktor, abychom se mohli dostat natolik blízko, že budeme moci provést další práce. Taky bylo třeba uzavřít, aby se zabránilo šíření radioaktivního prachu. Vítr ho odnášel stále pryč. Opravdu jsme museli jednat rychle. Začíná gigantický balet. Z afgánské fronty byli bleskově povoláni špičkoví piloti, aby řídili vrtulníky z vojáky, kteří mají nedostatečné ochranné oblečení a schazují 80-kilogramové pytle s pískem holýma rukama do plamenů. Doufají, že požár zadusí, když naplní reaktor tunami písku a kyseliny borité, která neutralizuje radiaci. První den 110 letů, další den 300. Úroveň radiace nad reaktorem přesahuje 3500 rentgenů, téměř 9násobek smrtící dávky. Někteří z pilotů za jediný den absolvují 33 letů. Při každém letu obdrželi 5 nebo 6 rentgenů. Když byli pomalí, bylo to i víc. Když shodili 6, 7, 8 pytlů, byli z toho horka zmáčení potem. Po absolvování několika letů se moji vojáci šli umýt a najíst. A po chvíli začali zvracet. Od začátku krize byly oběti radiace posíláni do moskevské nemocnice číslo 6. Jako jediná v celé zemi má oddělení, které se specializuje na akutní nemoc ozáření a na choroby související se silnými dávkami radiace. Po počátečních příznacích nemoci z ozáření, zvracení, nevolnosti a průjmu následuje bezpříznakové období. Teprve později se objeví mnohem smrtelnější příznaky, jako je rozklad kostní dřeně a hrůzné popáleniny, které se prožírají masem až na kost. Když dorazili na kliniku, bylo to z psychologického hlediska velmi těžké. Přijeli přímo z letiště, bylo jich asi 100.
Všichni byli mladí. Přišli sem během bezpříznakového období, to znamená, že ještě neměli žádné potíže, cítili se dobře. Všichni byli oblečeni stejně, měli stejná pyžama. Někteří se snažili dokonce vtipkovat. Ale my jsme už věděli, že spousta z nich zemře. Jak víte, 27 jich zemřelo na naší klinice velmi rychle. Byli to ti, co dostali vysoké dávky radiace a trpěli zhoubnými popáleninami. Po 15 let úřady přiznávaly pouze první oběti. Třicet kilometrů východně od elektrárny byl les spálen radioaktivním porivem z výbuchu. Ale postižené území již zasahuje mnohem dál. Po výbuchu padají radioaktivní částice unášené v mracích spolu s deštěm k zemi. Leopardí skvrny kontaminace již postihly nejen Ukrajinu, ale i Bělorusko a Rusko. 1. května se vítr mění a zamořené jsou i části Kyjeva, jak je vidět na této mapě zakreslené na základě hodnot, které naměřili vojáci plukovníka Grebeňuka. Silně zamořené oblasti jsou zobrazené červeně a obklopují je plochy, kde byla úroveň radiace normální. Ale obyvatelé jsou i nadále drženi v nevědomosti. Objevuje se pouze jediná zpráva, nepatrný článek dole na třetí straně pravdy, který havárii zlehčuje a tvrdí, že nebezpečí již pominulo. 6 dní po havárii, navzdory tomu, že úrovně radiace byly tisíckrát vyšší než je normál, úřady vyzývají občany, aby se zúčastnili prvomájových oslav, dokonce i v oblastech, o kterých vědí, že jsou vážně zamořené. Sledoval jsem prvomájové oslavy v roce 1986 na vlastní oči. Byl jsem u toho a byl jsem svědkem tohoto defilé smrti. Bylo to defilé smrti. Byly to hrozné smrti. Je neuvěřitelné, že veškeré záběry z 1. máje 1986 nyní zmizely z ukrajinského státního archivu. Zůstávají pouze snímky Igora Kostina. Také první tajemník ústředního výboru komunistické strany Ukrajiny Ščerbický šel na oslavy se svou rodinou a vnoučaty. Je pravda, že teoreticky nám to připadalo velmi důležité, aby se zabránilo jakékoliv panice. Ale kdybychom věděli, kolik radioaktivity už bylo ve vzduchu. Kolik lidí bylo během oslav kontaminováno? Dodnes nebyla zveřejněna jediná statistická studie. Ščerbický, první tajemník ukrajinské komunistické strany, později spáchal sebevraždu. Týden po výbuchu exodus stále pokračuje. Evakuováni jsou obyvatelé města Černobyl 7 kilometrů od elektrárny. Následují všechny vesnice v okruhu 30 kilometrů. Vystěhováno je 130 tisíc lidí, z nichž mnozí jsou už nebezpečně kontaminováni. Oblast o ploše 300 tisíc hektarů po obou stranách hranice mezi Ukrajinou a Běloruskem je urychleně evakuovaná a izolovaná od zbytku světa. Ohromná oblast je vyvrácena z kořenů, celá kultura vytržena ze svého území, svět za několik dní vymazaný z mapy neviditelným nepřítelem.
Bylo to horší než válka. Tady nevidíš nepřítele. Za války vidíš těla, kulomety, tanky. Tady nevidíš nic. Tank, samolet. Сейчас ты не видишь ничего. Радиация є всюди. Проніка прямо твоїм тілом. Dostává se ti do těla. A důsledky začneš pociťovat až později. Někdy až za několik let. Je to hrůzné. Mezitím radioaktivní mrak dál pluje nad Evropou. Vznáší se nad Bavorskem a severní Itálií. Radioaktivní cezium 137 a jod 131 dopadají s deštěm na jih Francie a Korziku. Polní plodiny a pastviny jsou silně zamořené. I když francouzské úřady přítomnost tohoto mraku popírají, dostává se do Velké Británie a šíří se i do Řecka. V Černobylu se úroveň radioaktivity stále zvyšuje. Díru ucpalo 6 000 tun písku a kyseliny borité. Ale pod touto gigantickou zátkou i nadále doutná doběla rozžhavené magma. 10 dnů po katastrofě Gorbačov osobně zve Hanse Blixe, ředitele mocné Mezinárodní agentury pro atomovou energii, aby navštívil místo havárie. Je to první expert a první člověk ze západu, který Černobyl navštíví. Právě jste byl na místě černobylské havárie. Jaký je váš názor, co říkáte na situaci? Viděli jsme místo nehody ze vzduchu a viděli jsme, že z poškozené části stoupá stále trochu kouře. Hodně se hovořilo o nebezpečí druhého výbuchu. Vzpomínám si, že když jsme byli v Moskvě, zavolal mi přítel, příbuzný jednoho z mých expertů a řekl mi, že by mohl vybuchnout i druhý reaktor. Na dně reaktoru dosud hoří 195 tun jaderného paliva, které vydává neuvěřitelný žár, jenž pomalu roztavuje písek. Na povrchu zátky se začínají objevovat trhliny. Jakmile jsme díru ucpali, začala teplota stoupat. Měli jsme strach, protože by to mohlo vyvolat další výbuch. To by bylo hrozné. Přijeli vědci, aby naměřili hodnoty. Měli velké obavy. Báli se, že by mohlo být dosaženo kritické teploty, což by spustilo další explozi. Byla by to strašlivá tragédie. Betonová deska pod jádrem reaktoru se zahřívá a hrozí nebezpečí, že začne pukat a že magma bude těmito puklinami prosakovat. Voda, kterou tam hasiči lili v prvních hodinách po havárii, se nahromadila pod deskou. Jestli se radioaktivní magma dostane do styku s vodou, může to vyvolat druhý výbuch, mnohem ničivější než první. Do akce jsou povoláni špičkoví experti země. Jedním z nich byl Vasilij Nestěrenko. V té době pracoval na zdokonalení sovětských mezikontinentálních jaderných raket. Kdyby se žárem narušila betonová deska elektrárny, stačilo by, aby se směs uranu, grafitu, vody, tedy aby se pouhých 1400 kg směsi uranu a grafitu setkalo s vodou a vytvořilo by se kritické množství a došlo by k novému výbuchu. Výsledná řetězová reakce by dokázala odstartovat explozi srovnatelnou s gigantickou atomovou bombou. Naši experti tuto možnost studovali a došli k závěru, že by výbuch měl sílu 3 až 5 megatun. Minsk, který je vzdálen od Černobylu 320 kilometrů, by byl srovnán se zemí a Evropa by se stala neobyvatelnou. Museli jsme ten proces zastavit. Kdyby pokračoval, byla by to obrovská katastrofa. Obrovská jaderná katastrofa. Katastrofa. Tento druhý výbuch by doprovázela strašlivá tlaková vlna a obrovský nárůst radioaktivity,
což by si v několika hodinách vyžádalo tisíce životů. Díky Bohu se to nestalo. V Minsku, Gomelu a Kyjevě stály vlaky s více než tisícem vagónů, připravené k evakuaci obyvatel. Situace je kritická. V Moskvě vyhlašuje státní komise dvě nouzová opatření. Za prvé poslat dovnitř jednotku hasičů, aby odčerpali vodu spod reaktoru. Později by byli prohlášeni za národní hrdiny, ale celý zbytek života by trpěli nemocí z ozáření. Za druhé zapečetit trhlinu mnohem účinněji, aby se teplota jednou provždy snížila. Během dvou dnů schodí vojáci generála Antočkina do reaktoru 2400 tun olova. Když jsme začali shazovat olovo, teplota se okamžitě snížila. Olovo se dobře vstřebalo a po roztavení zapečetilo otvor, takže se radiace snížila. Ale část tohoto olova se roztaví, jakmile dopadne do plamenu a odpaří se do ovzduší. Ještě po 20 letech lze jeho stopy nalézt v těle nemocných dětí Černobylu. Dnes se to silně kritizuje, ale v dané situaci nebylo lepší řešení. Situace byla komplikovaná. Neměli jsme čas a museli jsme pracovat velmi rychle. A všichni lidé, armáda i civilisté, důstojníci i obyčejní vojáci, pracovali velmi obětavě. Podílel jsem se hlavně na této první fázi a pak už jsem tu byl jen někdy, ale vím, že lidé pracovali i pak velmi obětavě. V první fázi to bylo jinak. V průběhu této operace je 600 pilotů smrtelně kontaminováno radiací. Všichni zemřou. Ale jejich úsilí vykoupí jen pár dnů. I když je oheň zakrytý, není dosud uhašený. Přelety ve vrtulnících tento problém neřeší. Potřebují se dostat blíž, dolů do trhliny. Ale jak? Jelikož stále ještě hrozí okamžité nebezpečí druhého výbuchu, pokračuje se v provizorních opatřeních. Plány elektrárny ukazují, že do aktivní zóny se dá dostat tunely pro kabely a potrubí, které jsou vybudované ze silného betonu. Delegace techniků z Kurčatovova institutu se odvažuje vydat do tohoto labirintu. Je to obtížný úkol, části tunelu se při výbuchu zhroutily. Autogenem prorazí skořepinu čtvrtého reaktoru a zasunou do něj detektory radioaktivity a teploměry spolu s kamerami. Výsledky jsou hrůzné. Úrovně radiace jsou astronomické a potvrzují jejich nejhorší obavy. Dobíle rozžavené magma narušilo betonovou desku a prosáklo do prázdné nádrže. Nyní hrozí, že prosákne ještě hlouběji. Existovalo 5-10% nebezpečí výbuchu. Odčerpali jsme vodu spod reaktoru, ale něco se určitě muselo udělat. Něco bylo potřeba vložit pod reaktor, aby se magmatu zabránilo prosakovat hlouběji, aby reaktor neklesal ještě níž. Nic nebrání magmatu, aby prosakovalo ještě hlouběji do písečného podloží. A pod reaktorem se nachází obrovské povodí podzemních vod, které zásobuje celou zemi pitnou vodou. Nejvíc nás znepokojovala představa, že by se celá ta hmota ponořila a dosáhla podzemních vod, které by potom zamořily řeky Pripjať, pak Dněpr, Kyjev, Černé moře. Nutně jsme museli najít řešení. Zvažuje se nová operace, vyžádá si však ztrátu dalších životů. 12. května 1986, 17 dnů po počátečním výbuchu, mají horníci v Tule, 1000 kilometrů od Černobylu, návštěvu z Moskvy, náměstka ministra báňského průmyslu.
Ministr nám povídal o havárii v Černobylu. Řekl, že potřebují horníky z naší oblasti, tedy z Moskevské pánve. Dali jim 24 hodin, aby si zbalili věci. Další den je přímo z náměstí odvezli autobusy na letiště v Moskvě. 13. května už naši kamarádi pracovali v Černobylu. Jejich poslání dostat se k reaktoru jedinou možnou cestou pod zemí. Kam máme jít? Pořád rovně. Napravo je už plno. Za 5 minut se sejdeme na velitelském stanovišti. Zadaču nás stála jedna. Naším úkolem byla jedna věc. Vyhloubit 150-metrový tunel z třetího bloku do čtvrtého. A pak vyhloubit prostor 30x30 metrů pro chladící zařízení, které mělo ochlazovat reaktor. Ten se nacházel samozřejmě pod zemí. Aby se snížilo působení radiace, horníci vyhloubí jámu hlubokou 12 metrů a teprve pak postupují k hořícímu reaktoru. Tam vyhloubí prostor o výšce 2 metrů a šířce 30 metrů, kam bude osazen složitý chladící systém na bázi kapalného dusíku. Soudruzi, naším úkolem je vyhloubit denně 13 metrů tunelu. Během jednoho měsíce je do tunelu posláno 10 000 horníků z Ruska a z hornických oblastí Ukrajiny ve věku 20 až 30 let. Uvnitř tunelu, který nemá žádné větrání, dosahuje teplota 50 stupňů Celsia a úroveň radioaktivity je minimálně 1 rentgen za hodinu. Pracovali jsme bez jakýchkoliv ochranných pomůcek. Horníci nemohli používat masky, protože se filtry za pár minut zamlžily. Proto si je všichni sundali a pracovali bez nich. Sundali jsme si i košile. Vodu jsme pili z otevřených lahví. A to bylo opravdu zlé, protože jsme vstřebávali radioaktivní částice přímo do těla. Jeden z našich kamarádů spolkl zrnko písku, které bylo vysoce radioaktivní. Zemřel. Jak víme, co každý z nás vdechoval nebo polikal? Nejtěžší byl nedostatek kyslíku a neuvěřitelné vedro. Bylo horko. A museli jsme pracovat skutečně rychle. Šíleným tempem. Rychleji. To bylo vůbec nejhorší. Rychleji. Čety 30 horníků se střídali po 3 hodinách 24 hodin denně. Za měsíc a 4 dny vyhloubili 150-metrový tunel, což by v dole za normálních okolností trvalo 3 měsíce. Nejnebezpečnější místa nebyla v podzemí. Pod reaktorem nebylo tolik radiace. Ale jakmile jsme vyšli nahoru, museli jsme utíkat ještě rychleji. Radioaktivita v ústí tunelu je 300x vyšší. Ani jeden z horníků se nevyhnul ozáření. Ani jednou je nikdo neinformoval o reálném nebezpečí, které jim hrozí. Někdo to tam musel jít udělat. Buď my, nebo někdo jiný. Plnili jsme svou povinnost. Měli jsme to udělat? Teď už je pozdě to posuzovat. Já ničeho nelituji. Horníci splnili svůj úkol, ale chladicí systém nebyl pod reaktor stejně osazen. Podzemní prostor nakonec zalili betonem, aby zpevnili strukturu. Oficiální stanovisko zní, že každý z horníků obdržel 30 až 60 rentgenů, ale ti, kteří přežili, tvrdí, že množství bylo až 5x vyšší.
Odhaduje se, že čtvrtina z těchto mužů zemřela před dosažením věku 40 let. Ztracených 2,5 tisíce životů, které se neobjevují v žádné oficiální statistice. Zatímco horníci stále ještě kopou pod reaktorem, Hans Blix spolu se sovětskými úřady pořádá v Moskvě tiskovou konferenci. Dovolte mi říci, že jsme jménem Mezinárodní agentury pro atomovou energii vyjádřili hluboké politování nad tímto tragickým neštěstím, ztrátami na životech a škodami, které byly způsobeny. Nyní jsme se dohodli se sovětskými úřady, že pojedeme do Vídně, abychom analyzovali situaci po havárii. Před 500 novináři z celého světa oznamuje, že se ve Vídni bude konat mezinárodní konference a že Sověti přislíbili podělit se o všechny údaje o katastrofě. Nejdůležitějším výsledkem tiskové konference byla skutečnost, že Rusové měli pocit, že těmto lidem se dá věřit. Byli zvyklí na vládu, které nevěřili jediné slovo a nehody a katastrofy se utajovaly. Nikdy se o nich nedozvěděli. Takže to, co teď slyšeli, v nich jen vyvolávalo obavy, že by se to mohlo ještě zhoršit. Určitě to bylo dost zlé, ale teď cítí, že těm lidem mohou důvěřovat. Takže to bylo vítězství pro glasnost. Sověti souhlasí, že budou se Západem plně spolupracovat. Je to historická změna, jež zahajuje éru otevřenosti známou jako glasnost. Je to politické vítězství Gorbačova, který je bolestně potřebuje. Protože v Černobylu, i když je nyní požár pod kontrolou, jsou tuny vysoce radioaktivní suti i puklina vystaveny přírodním živlům. Je nanejvýš naléhavé zakrýt rozbitou stavbu a vyčistit okolní zónu. K tomu je však potřeba více lidí, mnohem více lidí. Dobrý večer, soudruzi. 18 dní po katastrofě Gorbačov konečně oslovuje sovětský národ. Neštěstí v černobylské elektrárně otřáslo sovětským národem a vyvolalo obavy po celém světě. Je to poprvé, co musíme čelit takovéto hrozbě, kdy se jaderná energie vymkla lidské kontrole. Pracujeme 24 hodin denně. Po celé zemi byly zmobilizovány všechny ekonomické, technické a vědecké síly. Zmobilizovala se celá země, žádné byrokratické formality. Když někdo měl to, co jsme potřebovali, vzali jsme si to, žádné formality. O nákladech se budeme dohadovat později, vzali jsme si to, co jsme potřebovali, byla to situace jako na frontě. Generál Nikolaj Tarakanov je vyslán, aby velel pozemním jednotkám. Za jediný rok prošlo Černobylem 100 000 vojáků a důstojníků. Byli to všechno záložníci. Povolalo je nejvyšší vedení v jejich městech, poslali je tam, vyslali je jakoby na frontu a řekli, půjdete do Černobylu. Vojenský personál nebo civilisté, důstojníci nebo prostí vojáci. Každý z nich je likvidátor, což je termín vymyšlený pro bitvu o Černobyl. Jejich poslání vyčistit, zlikvidovat radioaktivitu. První dny jsme měli obavy. Celou dobu jsme nosili masky, pak jsme na ně zapomněli. Nenosili jsme je ani do práce. Na to si rychle zvyknete. Cítili jsme se jako doma. Vtipkovali jsme, všichni byli šťastní. Jenomže tam nebyla k dostání vodka. V Moskvě se povídalo, že likvidátoři v Černobylu dostávali vodku zdarma. Řekl jsem ženě, že nám dávali 150 gramů. Ptala se, co jsme tam k čertu dělali. Igor Kostin je jedním z pěti válečných reportérů, který měl od Kremlu oprávnění referovat o bitvě. Poprvé v zemi, která držela vše v tajnosti. Tři z jeho kolegů jsou již po smrti. Neexistovaly žádné tituly. Žádní ministři, generálové nebo vojáci. Nikdo neříkal, já jsem generál, dělejte, co říkám.
Každý upřímně pracoval podle svých schopností a tak byla zahájena operace s názvem Likvidace černobylské havárie. Černobylem prochází 100 000 vojáků a 400 000 civilistů, dělníků, inženýrů, zdravotníků, lékařů a vědců ze všech sovětských republik. Sovětský svaz vede svou poslední velkou bitvu. 500 000 lidí. Jednotky v Černobylu byly větší než jednotky Napoleona, ale naše armáda byla kontaminována. Vrtulníky ze vzduchu schazují tuny lepkavé kapaliny, které se říkalo burba, směsice, která vločkuje radioaktivní prach a lepí ho k zemi. Mezitím brigády likvidátorů dostávají za úkol vyčistit zónu a ze všech domů odstranit vrstvu radioaktivního prachu, která vše pokrývá. Byly vytvořeny speciální lovecké čety. Hlídkovali s puškami ve vesnicích a v lesích a stříleli kočky a psy. Všechna zvířata bylo třeba zabít, protože kdyby se potulovala vysoce kontaminovanými zónami, nasákla by jim srst radioaktivitou a mohli by kontaminovat likvidátory. Evakuují se poslední vesnice s lidmi, kteří dosud zůstali v zóně. Jejich domy se jeden za druhým bourají a zahrabávají. V noci jsou nákladní vozy, stroje i lidé pokryti radioaktivním prachem. Pětkrát nebo šestkrát jsme se sprchovali. Navzájem jsme se umývali, aspoň půl hodiny. Používali jsme konopné rukavice a co nejhrubší mýdla, co nejsilnější mýdla. Celý jsme se vydrhli, od hlavy až k patě. A pak jsme si oblékli nový oděv. A pak jsme jedli. Jedli jsme tam opravdu pořádně a jídlo bylo dobré. Při práci v radiační zóně si potřebujete udržet sílu, abyste mohli bojovat s ionizační radiací. Ionizační radiace vyhledává v organismu slabá místa. Tam si najde cestu dovnitř a odrovná vás. Kolem elektrárny je uvedena do chodu kolosální operace. Probíhá 7 dní v týdnu bez jediného dne volna. 300 000 krychlových metrů kontaminované zeminy hrnou buldozery do obrovských příkopů, které se překrývají betonem. Na tomhle místě, kolem čtvrtého reaktoru, se odehrávaly nejnebezpečnější akce v zóně. 8 týdnů po explozi řeší likvidátoři jádro problému. Aby se dlouhodobě neutralizoval toxický odpad a zabránilo se jeho dalšímu šíření, musí se celý vybuchlý reaktor izolovat. Lev Bočarov byl jedním z inženýrů, kteří navrhli obrovskou stavbu, jež zcela zakryje čtvrtý reaktor. Sarkofág z oceli a betonu, 170 metrů dlouhý a 66 metrů vysoký. Byl to jedinečný, unikátní projekt. Nikdy nikdo nepostavil takovou stavbu v tak radioaktivní zóně. Na jeden zátah jsme mohli pracovat jen několik minut. Nic takového se nikdy předtím nedělalo. Je to úžasně složitý problém. Jak postavit monumentální stavbu na místě, kde mohou lidé na jeden zátah pracovat jen několik minut nebo jen sekund?
Tato zcela nová situace si vyžádá od likvidátorů další improvizace a ohrozí další životy. Uplynulo už 12 týdnů od počátečního výbuchu v bloku číslo 4 Černobylské jaderné elektrárny. Je zahájen konečný útok s cílem zastavit smrtící kontaminaci. Radioaktivita je v tomto sektoru tak vysoká, že tam lze poslat jen dálkově ovládané stroje. Ale tyto stroje musí na místo dopravit lidé. Dělníci tam můžou zůstat jen několik minut, aby se vyhnuli smrtící dávce radiace. Každou sekundou jsou jejich životy stále více ohroženy. A když se objevili první vojáci, začali jsme měřit úroveň radiace. Tady je jedno z obrněných vozidel. Vypadá primitivně, ale museli jsme si je postavit sami. Kabinu jsme zcela obložili olovem, abychom řidiče co nejlépe chránili před radiací. A pomohlo to. Všechny kovové díly stavby jsou předem vyrobené někdy ve vzdálenosti stovek kilometrů a pak se postupně dovážejí na staveniště k montáži. Je to pozoruhodná skládačka. Nosníky o váze 150 tun a délce 70 metrů. Opěrné pilíře vysoké 45 metrů. Tohle je Demak 4000. Podívejte se na velikost toho jeřábu. Na stavbě jsme nemohli pracovat příliš dlouho a nesměli jsme se dopustit žádné chyby. Stačil by sebemenší špatný výpočet a to všechno by se nedalo sesadit dohromady. Navzdory extrémním podmínkám práce pokračuje. Na stavbu se použije 100 000 krychlových metrů betonu. Ale zjištění nového problému zastavuje práci. Střecha elektrárny je pokryta vysoce kontaminovanými kusy grafitu. Pojďte se sem podívat. Podívejte se na ten kus, co dopadl tamhle. To je problém. 500 rentgenů. A tamhle ten má 1000. Jdeme, to stačí. Musíme odtud vypadnout, tak jdeme rychle. Pojďte, nemáme čas. Musíme spěchat a pro vás to také platí, vy také. Jsou to kusy grafitem obalených uranových tyčí. Výbuch je vymrštil z reaktoru. Každý z těchto kusů vyzařuje tolik radioaktivity, že by za necelou hodinu zabila člověka. Před pokračováním stavby je absolutně nezbytné se jich zbavit. Radiace je příliš vysoká. Nemůžeme to udělat ručně. Musíme použít roboty. Na střechu jsou vyslány roboty, aby přes okraj shrnuli smrtící úlomky. O 60 metrů níže je další roboty sbírají a pohřbívají v příkopech. Ale po několika dnech začíná radioaktivita ve vzduchu působit i na stroje. Jejich elektronické obvody se s ní nedokážou vyrovnat. Začnou vyvádět a porouchají se. Jeden z nich se vrhá do trhliny. Podařilo se vám ho zachránit? Použití robotů na střeše je vyloučené. Musí je nahradit lidé. Ruští vojáci, kterým při této příležitosti přezdívají bioroboti. Tato četa mladých záložníků se připravuje poprvé vystoupit na střechu třetího reaktoru.
Je jim 20 až 30 let a jsou to všechno záložníci povoláni na frontu k nejnebezpečnější a nejzhoubnější bitvě o Černobyl. V tak radioaktivních zónách ještě nikdy žádní lidé nepracovali. Velitelem operace je generál Nikolaj Tarakanov. Je jejím iniciátorem a osobně dohlíží na každičký detail, až po ručně šité olověné oděvy, které si musí v noci před útokem obléct každý voják. Tady vpředu, na zádech, v botách, všude byli pokryti olovem. Měli přilbu, masku, takový štít na hlavě, který chránil jejich tváře proti paprskům beta, zvláštní brýle s ochranným sklem a speciální zástěru. Na rukou pak měli dvojité rukavice, aby je chránili před radiací. A pak ještě také dvojité rukavice, aby je dostatečně chránili. Celé to oblečení podle mě vážilo 26 až 30 kilo. Dobrá, prošli jste tedy lékařskými testy? Nebyly nějaké problémy? Dobrá, všechno je tedy připraveno. Soudruzi, měli byste vědět, že jsem byl předevčírem na střeše s jedním z důstojníků. Jedna věc je teď jistá. Můžu vám říct, že tam není nic strašného. I mnohí tak, no některé není střímili studa, konečně jechat. Některým lidem, jak si dokážete představit, se pochopitelně nechtělo jít, ale museli. Byli to záložáci, museli jít. Já jsem neměl žádné pochybnosti. Musel jsem jít a splnit svou povinnost. Kdo jiný by to udělal za mě? Kdo by zlikvidoval tuhle katastrofu a zastavil šíření radioaktivity po celém světě? Někdo to musel udělat. Během 10 dnů šplhá každých 10 minut na střechu nová skupina biorobotů. Podle vojenského personálu se vyklízení účastnilo 3,5 tisíce lidí. Někteří jako Igor Kostin a Konstantin Fedotov šli na střechu 5krát. Sbírali jsme ohromné kusy, které měly až 1500 rentgenů. Když jsme se vrátili domů, po celodenní práci nás bolely ruce a nemohli jsme je zatnout v pěst. Když jsem poprvé vylezl na střechu, šokoval mě tam mystický pocit. Jako bych byl na jiné planetě. Všechno bylo pokryté radioaktivním odpadem, pokryté grafitem. A třásly se mi ruce. Nevěděl jsem, v jakém jsem světě, a začal jsem fotografovat. Když se podíváte zblízka, uvidíte na filmu stopy radiace. Držel jsem fotoaparát takhle a přicházelo to ze země takhle. Bolili vás oči a v ústech jste měli pochuť kovu. Tyhle dvě věci jste cítili. Když jste to pocítili, hned jste věděli, že jste dostali nadměrnou dávku. Tam nahoře jste necítili zuby. Necítili jste tření mezi zuby. Ústa jste měli plná pachuti olova. Cvakali jste zuby, ale nic jste neslyšeli. Všechno bylo pokryté olovem. Tisíce jich zjistí, že tato zvláštní pachuť znamená, že útočí neviditelný nepřítel. Zatímco bioroboti obětují své životy na střeše elektrárny, v 30-kilometrové zóně pokračuje vyklízení 24 hodin denně za každého počasí. Normálně by tahle práce trvala jednomu člověku jednu hodinu.
Ale tady, v Černobylu, na ní bylo potřeba 60 lidí. Když jsme sešli ze střechy dolů, měli jsme pocit, jako by nám upíři vysáli všechnu krev. Byli jsme vyčerpaní, nemohli jsme se ani hnout. Někteří krváceli z nosu. Zdravotníci byli přímo na místě. Když někdo začal krvácet z nosu, poslali ho do nemocnice. Když jsme se zhroutili, poslali nás domů, ale my jsme se drželi. Tehdy jsme byli mladí a silní. Od té doby to šlo s naším zdravím z kopce. Ztratili jsme všechno. Do záznamu nám napsali, že jsme dostali 20,5 rengenu. Ale co to znamenalo? Tohle číslo bylo několikanásobně nižší než skutečná dávka, kterou jsme dostali. Sám jsem to viděl. Veteráne Kosove, děkuji vám za vaši práci. Přeji vám pevné zdraví a štěstí a aby z vás byl dobrý důstojník. Za odměnu dostává každý voják od armády certifikát likvidátora a prémii ve výši 100 rublů, což se dnes rovná asi 100 americkým dolarům. Riskovali své životy, ale úroveň radiace na střeše snížili pouze o 35%. Když poslali všechny ty lidi na střechu, nikdo přesně neznal skutečnou úroveň radiace. Teď víme, že to bylo 10 až 12 tisíc rentgenů za hodinu. Při téhle úrovni radioaktivity tam neměli nikoho posílat. Sedm měsíců po výbuchu je zóna vyčištěna a je dokončen sarkofág. Operace se účastnilo 500 tisíc lidí, vojáků i civilistů. Řekl jsem komisi, že za to, že snášeli takové úrovně radioaktivity a vyčistili vlastně veškerý grafit a splnili všechny tyto hrdinské úkoly, tak za to všechno potřebují naši vojáci něco symbolického, jako je například vztyčení naší vlajky. Vztyčení vlajky, to bylo jak vlajka nad Reichstagem v Berlíně, když Rudá armáda porazila fašismus. Pro ně byla vlajka symbolem vítězství nad černým zlem. Každý tým likvidátorů oslavuje dokončení operace po svém. Bočarov a jeho muži vyrývají svá jména do posledního kovového dílu, který bude umístěn na vrchol sarkofágu. Náš sarkofág je jako panteon, hrobka, mauzoleum, naše druhé mauzoleum. Potom jsme přestali jaderné elektrárny budovat. Hořké vítězství. Země se už nikdy nevzpamatuje. To zatraty vyrysovali do 18 miliardů rublí. No, rubl teda dolarů stojí. Stalo nás to 18 miliard rublů. V té době měl rubl hodnotu 1 dolaru. 18 miliard. To je obrovská částka. Za tím ještě posledovalo. A když zvážíte, že brzy na to se zhroutila cena ropy, umíte si představit problémy, před kterými naše země a perestrojka stály. Na Černobyl se začal nalepovat první sníh. Úřadům to dokazuje, že sarkofág je vzduchotěsný. Alespoň na 30 let. Likvidátoři se vrátili domů.
Reaktory číslo 1, 2 a 3 jsou opět v provozu. První bitva o Černobyl skončila vítězstvím, které zvěstovalo konec SSSR. Ale pro mnohé to také znamená začátek války, která ještě ani po 20 letech neskončila. I po 20 letech je Pripjať nadále opuštěným městem. V doprovodu Igora Kostina se Julia chtěla podívat na byt, kde žila se svou rodinou až do osudného dne evakuace. Navzdory tomu, co jim tvrdili, se ani jediný obyvatel nesměl vrátit nazpět a žít v opuštěných budovách. Nepoznávám kresby své matky. Ale ano, správně. Tuhle si pamatuju. Tuhle? Ano. Běž tamhle ke stěně a já ten okamžik zvětším. I v Igoru Kostinovi tato návštěva probouzí bolestné vzpomínky. Během 7 měsíců, které strávil referováním o bitvě, byl vystaven smrtícím dávkám radiace. Od té doby musí být každý rok po 2 měsíce hospitalizován. Tvá vlast potřebuje lidi. Tohle je tvá vlast. Jsi odtud. Musíš najít novou sílu pro zítřek. A tahle cesta ti ji dodá. Tohle navěky poznamenalo můj život. Pro statisíce atomových uprchlíků i pro statisíce veteránů bitvy o Černobyl boj proti neviditelnému nepříteli neustal. Každý, kdo přišel do Černobylu, dodnes trpí v důsledku radioaktivity, kterou jeho tělo střebalo. V měsících, které následovaly po havárii, zaplavovali likvidátoři nemocnice po celém Sovětském svazu. Ti, kteří jsou po 20 letech ještě naživu, i nadále navštěvují specializované oddělení nemocnice číslo 6. Všichni jsou oběťmi toho, co odborníci pojmenovali černobylským syndromem. Všichni máme hromadu příznaků. Srdce, žaludek, játra, ledviny, nervový systém. Celé naše tělo bylo radikálně porušené metabolickými změnami vyvolanými působením radiace a také chemikálií. Když se likvidátoři vrátili domů, byli tak vyčerpáni, že se nedokázali vrátit do normálního života. Po 20 letech jsou mnozí z těch, kteří přežili, invalidní a neschopní práce. A zdá se, že úřady ignorují jejich neutěšenou situaci, nebo tím snížili sociální podporu. Veteráni války v Afghánistánu jsou dosud naživu, zatímco my pomalu odumíráme. Napsal jsem o tom báseň. Naplňuje mě smutek, nostalgie a úzkost. Jako kulka do spánku. Nic nikdy neskončí. Matka se tajně modlí k Bohu, aby ušetřil jeho život. Těmto lidem ještě nebylo ani 30, když je poslali do bitvy s atomem. Těm, kteří přežili, dnes ještě není 50 a přesto zápasí jako důchodci. Podle armády z 500 000 černobylských likvidátorů jich už 20 tisíc zemřelo. 200 tisíc jich je oficiálně invalidních. Nevíš, jak dlouho budeš žít, nebo jaká nemoc tě zabije. Nevíš taky, jaké účinky to bude mít na tvoje děti, budeš-li nějaké mít. Jaké následky to bude mít pro příští generace. To všechno víme a víme, že nás uvnitř požírá neviditelný nepřítel jako červ. Pro nás pořád tahle válka s neviditelným nepřítelem pokračuje a zvolna odcházíme z tohoto světa.
A přesto se po dvě desetiletí černobylské katastrofě oficiálně připisuje pouze 59 úmrtí. Nebyla provedena jediná studie 130 tisíc uprchlíků ze zóny. Neexistuje jediná statistika o stavu 500 000 likvidátorů. Žádné údaje o lidech, kteří stále žijí v okolí Černobylu a v kontaminovaných oblastech. Těmto lidem nikdy neprozradili skutečné množství radiace, kterému byli vystaveni. Máte 6. Stoupá to. Včera to bylo 5, 7. To je v pořádku. Jak vysoko to může stoupnout? Řekněte mi pravdu. Poslankyně nejvyššího sovětu odhalila systematickou kamufláž skutečných důsledků Černobylu, když se v roce 1991 rozpadla Sovětská říše. Využila anarchie v zemi a podařilo se jí získat výtisk supertajného dokumentu, 600-stránkovou zprávu ústředního výboru, která byla sepsána v době, kdy ještě zuřila bitva o Černobyl. Když jsem ty dokumenty četla, zjistila jsem, že všechno se odehrávalo jinak. Uvědomila jsem si, jak velkou lež straničtí vůdcové předkládali. V dekretu číslo 12 se uvádělo, že 12. května 1986 již bylo hospitalizováno 10 198 lidí. U 345 se projevily známky radioléze. Ale ve stejnou dobu nám tvrdili, že všechno je v pořádku, že to není nic vážného. A já jsem si uvědomila rozsah těch lží. Podle Ali jiná pasáž ukazuje, že úřady svévolně měnily normy, když pětkrát znásobili to, co bylo považováno za dávku radiace přípustnou pro lidské tělo. Když tuhle normu zvýšili, lidé byli náhle zázračně vyléčeni. Propustili je z nemocnice a poslali je domů. Byl to zločin. Sklon k manipulaci s čísly se neomezoval jen na Sověty. Koncem srpna 1986 se za zavřenými dveřmi konala první mezinárodní konference posuzující Černobyl. Předsedal jí Hans Blix. Do jednací síně nebyli vpuštěni žádní novináři ani vnější pozorovatelé. Ruskou delegaci vedl akademik Legasov, který během bitvy o Černobyl předsedal vládní komisi. Když jsme ho pověřili přípravou zprávy pro Mezinárodní agenturu pro atomovou energii, dali jsme mu za úkol, aby uvedl naprosto vše. Přišel s velmi podrobnou zprávou, která všechny šokovala. Legasov hovořil 3 hodiny. Jeho zpráva došla k závěru, že v nadcházejících desetiletích lze očekávat zhruba 40 tisíc úmrtí na rakovinu způsobenou Černobylem. Západ bez obalu odmítl tento odhad uznat, což podnítilo opravdová jednání mezi Východem a Západem. Jsou to teoretické výpočty založené na modelu Hirošimy. To znamená, že máte-li tolik a tolik radioaktivity, tak z Hirošimy víte, že na ní z dlouhodobého hlediska zemře tolik nebo tolik lidí. A když zvýšíte radioaktivitu, zvýší se i tohle číslo. To není, myslím, přesné. Není to, řekl bych, empirické. Tato čísla byla opět překvapivě přizpůsobivá. Na konci konference už se nemluvilo o 40 tisících možných úmrtích, ale o 4 000. Téměř o 20 let později, v září 2005, se toto číslo stalo oficiálním počtem obětí katastrofy. Nejzarytějšími odpůrci sovětské politiky transparentnosti byli Francouzi, kteří zašli tak daleko, že popírali, že by se nad jejich zemí přehnal radioaktivní mrak. Ne proto, že větry nevanou tímto směrem, není žádný důvod se znepokojovat. Zdraví obyvatel nehrozí absolutně žádné nebezpečí. O 20 let později jsou ve Francii a zvláště na Korsice hlášeny případy rakoviny štítné žlázy stejné povahy a síly jako v oblastech kolem Černobylu. Nejnebezpečnějším prvkem, který vzešel z černobylského reaktoru, nebylo cézium ani plutonium. Byla to lež.
Lež roku 86, tak tomu říkám. Lež, která se šířila jako radioaktivita po celé naší zemi a po celém světě. 27. dubna 1988 na druhé výročí katastrofy se akademik Legasov, který se tolik snažil odhalit úplnou pravdu, rozhodl skoncovat se životem. Radioaktivní částice vyvržené z reaktoru při výbuchu jako dokonalá metafora institucionalizované lži dodnes otravují zemi. Dvacet let po katastrofě zůstává oblast Černobylu neobyvatelná. Za pět let se radionuklidy pohrouží o takových 5 centimetrů do kontaminované půdy. Takže po 20 letech jsou takových 20 centimetrů pod zemí. I nadále pak kontaminují všechny rostliny. No a abychom to vyčistili, museli bychom odstranit 20 cm půdy a zapečetit ji v podzemních pohřebištích. No a to je příliš velký úkol. Je to nemožné. Dnes žije v kontaminovaných oblastech Ukrajiny, Ruska a zvláště Běloruska 8 milionů lidí. Po 20 let se živili radioaktivními potravinami, které je i nadále pozvolna kontaminují. Tento problém, přednesený v roce 1986 sovětskou delegací na vídeňské konferenci, se systematicky ignoruje. A přesto bylo v letech 1986 až 2002 ve specializovaném středisku v Minsku operováno 1152 dětí na rakovinu štítné žlázy. Kolik jich je v dalších městech? Žádná globální statistika dosud nebyla zveřejněna. Jeden lékař, Jurij Bandaževský, studuje již od katastrofy choroby mezi obyvateli kontaminované oblasti. Když byly jeho nálezy v roce 1996 zveřejněny, byly okamžitě odsouzeny. Bandaževský byl zatčen a oficiálně odsouzen za korupci a dalších 5 let strávil ve vězení. V listopadu 2005 byl stále ještě v domácím vězení. Podívejte se, co se stalo, když byla matka během těhotenství kontaminována céziem. Podívejte se, kolik je deformací v jediné rodině, zaječí pisky, chybějící oči, deformované lebky. Tato embrya pocházejí z křečků, kteří byli krmeni pouze kontaminovanou trávou z gomelského regionu. Výsledek? Celé vrhy deformovaných zvířat. Zhrozil jsem se, kolik deformovaných embryí se vyvinulo u zvířat, která požírala potravu kontaminovanou céziem. Za 14 dní jsem získal hrůzný počet deformací. Obvykle, když se potkáte se zrůdou, tak ji popisujete. Jistě znáte Muzeum kuriozit Petra Velikého v Petrohradu. Zcela upřímně říkám, že bych sám takových zrůd dokázal vytvořit, kolik chcete. Žádná oficiální studie genetických mutací pramenících z Černobylu nebyla provedena. A přesto se zdá, že existují stovky případů navzdory tisícům spontánních i uměle vyvolaných potratů, k nimž došlo během měsíců ihned po katastrofě. Deformace, které vidíme u těchto dětí, jsou obdobné jako u křečků Bandaževského. V Bělorusku trpí důsledky kontaminace v současnosti 300 000 dětí. Nevládní organizace, jako je Mezinárodní zelený kříž, který založil Gorbačov po odchodu z vlády v roce 1991, zřídili léčebná a podpůrná střediska pro oběti Černobylu. Rovněž pořádají terapeutické tábory s cílem naučit nové generace v kontaminovaných oblastech, jak žít s radioaktivitou, jako tady, kde se testuje zamoření jejich potravin. To bude ještě 800 let pokračovat? 800 let? Dokud se nenarodí druhý Ježíš Kristus? Do jeho návratu? Ano. Černobyl pro nás všechny sehrál důležitou úlohu.
A samozřejmě musíme i nadále hledat a nešetřit prostředky. Musíme posilovat mezinárodní spolupráci a vytvářet mezinárodní vědecká střediska, abychom našli nové zdroje energie, které jsou bezpečnější. To je základní problém. Nepřál bych nikomu, ani svým přátelům či nepřátelům, aby prožívali takovou tragédii. Nikdo si nezaslouží prožívat to, co my v Černobylu. Jsme všichni lidé a nikdo si to nezaslouží. V srdci zóny 10 kilometrů od jaderné elektrárny a ukrytý v lesích leží Černobyl 2. Před 20 lety se k tomuto mohutnému vojenskému radaru nesměl nikdo přiblížit. Skryté oko Moskvy mělo zachycovat americké rakety. Skutečnost, že byl po výbuchu vyřazen z provozu, se shoduje s tím, co černobylská havárie zjevně předznamenala. Použití zbraní je hrozná věc a jaderné zbraně jsou ještě horší. Černobyl byla havárie, která se týkala jediného reaktoru. Omezená havárie, jejíž důsledky dodnes pociťujeme. Měli jsme už dvě bomby, Hirošimu a Nagasaki, a také jejich důsledky pociťujeme dodnes. Černobyl nám ukázal pravou povahu jaderné energie v lidských rukou. Vypočítali jsme, že naše nejsilnější raketa SS-18 byla silná jak 100 Černobylů. SS-18 byla raketa, které se Američané báli nejvíc. A měli jsme jich 2700. Byly to rakety, které jsme chystali proti Američanům. 2700. Představte si tu zkázu. Pan Gorbačov měl zřejmě pravdu, když řekl, že Černobyl je obrazem radioaktivity, která se vymkla z rukou. A v tom smyslu naznačil lidem velmi názorně, co bychom měli udělat s jadernými zbraněmi. Půl druhého roku po Černobylu Michal Gorbačov odstranil z Evropy všechny sovětské jaderné rakety s doletem 500 až 5000 kilometrů. O 10 let později celý svět s výjimkou Indie ratifikoval smlouvu o úplném zákazu zkoušek jaderných zbraní. Černobyl znamenal začátek odzbrojení největších jaderných soupeřů na světě. Černobyl přesvědčil každého. Sověti i Američané si jednou provždy uvědomili rozsah atomových vulkánů, na kterých naše země sedí. A nejenom naše dvě země, ale celý svět. Celý svět. Přesto se po 20 letech zdá, že se černobylská katastrofa a její lekce postupně vytrácejí z paměti. Mezitím pod starnoucím sarkofágem reaktoru číslo 4 zůstává nadále smrtící jed. V roce 2001 byly 3 černobylské reaktory jednou provždy odstaveny. Ale i po 20 letech od výbuchu ručička dozimetru u základny sarkofágu vylétá ze stupnice. Vysoké úrovně radioaktivity, stokrát vyšší než normál, dosud kontaminují okolí elektrárny. Stavba je oslabována deštěm a erozí. Od jejího dokončení ji sleduje 3000 likvidátorů, kteří se snaží zabránit poškození. Postavili jsme sarkofág, aby vydržel 30 let, protože jsme mysleli, že 30 let po výbuchu budeme moci postavit nový sarkofág, aby lidé nemuseli utíkat kvůli vysokým úrovním radiace. Uplynulo 20 let a nic se dosud neudělalo. A je naléhavé, aby se sarkofág vyměnil. Ale Ukrajina na to nemá peníze, nemáme je ani my. Nový sarkofág je na cestě, ale jeho stavba je již o 10 let opožděna. Stavba vysoká 108 metrů by měla zcela překrýt původní sarkofág. Náklady na tuto operaci? $1 miliarda. Byl vytvořen mezinárodní fond, který spravuje Hans Blix. Dosud jsme nepostavili nový sarkofág, to bude provedeno za pár let. Až bude dokončen, budeme moci odstranit spoustu vyhořelého paliva, roztaveného paliva, které je dosud uvnitř. Thank you.
20 let po výbuchu 14 metrů pod zemí představuje ochlazené magma v jádru reaktoru hrozivé nebezpečí. A bude tomu tak i v nadcházejících letech. Modlíme se k Bohu, aby se sarkofág nikdy nezhroutil. Nic horšího by se nemohlo stát, protože uvnitř je 100 kg plutonia. Jeden mikrogram představuje pro člověka smrtelnou dávku. To znamená, že je tam tolik plutonia, že by to otrávilo 100 milionů lidí. Poločas rozpadu plutonia, jinými slovy doba, za kterou vymizí polovina plutonia, je 245 tisíc let. To lze považovat za celou věčnost. Jsou oblasti, kam už se život nikdy nevrátí. I přes toto strašlivé varování je jaderné odzbrojení vyvolané Černobylem dnes stále zpochybňováno. Jestliže se jaderný rozvoj pro civilní využití předkládá jako řešení problému fosilních paliv a globálního oteplování, tato krajina nám připomíná, že tato možnost není bez následků. Vyžaduje si to maximální opatrnost a jednoznačné informace o skutečných nebezpečích, které to představuje. Černobyl nám rovněž připomíná, že musíme-li žít s radioaktivitou a jejím nevyhnutelným nebezpečím, musíme budoucí generace ušetřit sebemenší hrozby jaderné apokalypsy.